Násobení číslem 4, strana 1, cvičení 3. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Adélka má šest košíků. Do každého košíku by ráda dala čtyři koláče. Kolik koláčů potřebuje? Počet košíků z názornění ukazuje šest. Je to pravda? Ano, má šest košíků. Zapisuj pouze šest. Koláčů v jednom košíku ráda by dala čtyři koláče. Takže budeme tam dávat po čtyřech koláčích. Tak to můžeme zrovna udělat, no bude to docela práce. Takže tady čtyři. Tady další 4, ten se mě tam vypadává, že jo? Takže 4 plus 4, kolik to je? 8. Plus další 4, 12. Plus další 4, 12. 16. Další 4, 20. A ještě 4, 24. Takže já jsem šest košíků zaplnil po čtyřech. 6x4 rovná se 24. Otázka, kolik koláčů potřebuje? Potřebuje 24 koláčů, ale já bych tady zmínil, která slečna. Adélka. Tak, Adélka, velké A, jméno, začátek věty také. Adélka, aby to nebyla Adélka, až to dopíšu čárku. A délka potřebuje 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 24 koho? Koláčů. Mhm. Ko -lá -čů koláč, u, dlouhé u s kroužkem na konci. Tak, tečka. Tohle šlo, to bylo dobrý. Šest koláčů po čtyřech, jasný. Šest košíků po čtyřech, šestkrát čtyři, dvacet čtyři, mám tam všechno. Nic mě to, tady mě jeden vypadává a délka potřebuje 24 koláčů. Hotovo, dejte se do toho.